vstřísat zdravě na stran, vzít prostě motorovou pilu a udělat díru do té stěny. Jako nás to baví, je to naše zábava a děláme si to tam mezi sebou. Sraž nás na kolena! Už na mě různý gejský scénky, o šahávání a tak ani nemluvím. To je zajímavé, tam jsem hrál, to bylo zajímavé. Tak to jsem asi zasral tohle. Zdravím všechny fanoušky MMA a tentokrát taky hudby. Jsme totiž tady v nádherném prostoru Hala 11 Fotostudio a spolu se mnou je tu při dalším, už třetím dílu Rear Naked Talk, naší talk show, bojovník Dan Škvor. Ahoj, Dané. Čau. Dobrý den. A náš vězný host, zpěvák, herec, režisér Václav Neubárta. Renovační člověk v podstatě. Ahoj. No, ahoj, dobrý den, dobrý den. Jak se máte, kluci, oba z tréninku? Nějakýho, určitýho? Je to tak napůl z práce, z tréninku. No, já jdu z tréninku z baletu, že? Protože co my zpěváci můžeme jenom dělat, než baletit. Samozřejmě, že? Mrzí mě, že teda na baletu to je kontaktní. No, je to takový, je to Van Damme balet vlastně takovej, takže tohle to se stalo. Ne, já jsem šel do Kulny pro dříví a praštil jsem se o nějaký prkno, no, není to nic jako moc tvrdýho. To je Kulny, jsem zvědavý, jak probereme, jak budeme probírat tvoje zručnost, na to se moc těším. Mám to tady jako jedno z témat. Každopádně pojďme teď na to, kluci, vy se znáte, už jste tady dlouho spolu teďka kecali, ale zjistili jsme, že se znáte i díl. Jak se to stalo, Dané? My se známe z tělocvičení ještě ve starém gymu, vlastně u Machajdy, kde jsem dřív závodil, tak Petr tam chodil na soukro, teda vás. Takže hned jsme známe to... se perfektně. Známe se perfektně, jsi Petr teďka. Boš, ty vole, a Petr. Já jsem také na ty jména asi nepamatuju ani klienty, takže já prostě, já mám ksichty, ale teď jsem se splet. Chodil k mým kámošovi na soukromky, k Lukášovi vlastně, Dvořákovi, jo, taky zápasník, takže z tělocvičení klasicky, jak jinak. No. 10 let, no. 10 let. A tak ty trénuješ vlastně dlouho. Jak to máš s oktagonem a se sledováním našich turnajů, zápasů, no, bojovníků? Mám vás samozřejmě rád, sleduju. Děkujem. To je jasný, protože vždycky u kámoše se potkáme, když je něco jako větší, nějaký ten a zaplatíme si normálně, jak tomu říkáte, pay per view, přesně tak. Tak se zaplatíme, uděláme si takový večírek, jako samozřejmě na vodě, protože nikdo z nás nepije a koukáme a fakt nás to baví, to děláte to dobře, je to super. Děkujeme moc. Jak to máš s oblíbencema, komu fandíš? No, tak jako já samozřejmě, když byl Luky Fuky Dvořák ještě v oktagonu, tak jsem fandil jemu, protože fakt je to jeden z mých nejlepších kámošů. Tady Danovi samozřejmě taky fandím, protože vlastně co těm lidem, který já znám osobně, vlastně, tak jako vždycky fandím. Co jsi říkal? Co může říct jinýho teďka? No, vlastně, má dlouhou ruku, tak jo, právě. Jo, právě no. Tohle, ne, ale určitě Dan je vynikající bojovník, jen se líbí strašně jeho styl, jako jeho tvrdost, to je velký srdcař, takže určitě mu fandím. Samozřejmě já fandím s dalším perfektním bojovníkům. Jako, a obdivuju to hrozně. Obdivuju to, je to fakt dřina. Kluci, říkali jste, že teda se nějakým způsobem znáte už 10 let, vedete se v patrnosti a teď se teda ale půjdeme podívat, jak to skutečně s vašima vědomostma o tom druhým je. Mám tady připravených 5 kvízových otázek na každýho. Začneme u tebe, Vašku. 5 otázek na Dana. Dobře. Tak uvidíme, jaký jsou tvoje vědomosti tady o našem Škvorákovi. Takže, jaká je Danova zápasová přezdívka? To asi Škvorák, ne? Teda, jsi to říkal teď. Mohla by být, no. Ale není. Říkaj mi tak taky, jo. Říkaj tak taky, tak víš, ale... tak si nepravdu. Ty to... tu oficiální máš DD, že jo? Jo. Ano, teď jo, DD. Pravda, ano, pravda. Tak jo, jdeme dál. V jakých gymech Dan trénuje? Jsou dva, uznám ti každej. No, tak dřív to byl ten Hanuman Gym, že jo, a teď je to Gorilla, nebo jak se to jmenuje, Gorilla? Taky, no. Taky a byl jsi u Kutila? Tam jsem makal. No a teď nevím. To už... Jinými slovy, Dan už byl ale všude. Víš, vole, protože tam trénuje ruky, že jo, vole. Jo, u Andreho. No jasně. No jasně, děkuji za nápovědu. Takže aktuálně vlastně Reinders Gym a Gorilla, Gorilla MMA. Pravda. Super, první bodík, Vašku. V MMA je ale Dan teprve vlastně chvíli, z jakého sportu původně přišel. No z tajského boxu. Postoje. Přesně tak. A začal si podle mě dělat MMA v tu dobu, když byl underground nebo něco takového. Yes. Tak tam jsem tě poprvé viděl vlastně v MMA zápase. To takže bylo super, hustý. Dva body pro Vaška, třetí bod si teďka odpověděl, to znamená, v jakém projektu se Dan objevil a který ho vlastně i vyhrál v roce 2020. Octagon Underground. Ano. Takže třetí bod uznáme. A teďka nám teda těší poslední. Odkud Dan pochází, z jakého města? Počkej, já musím podle nějakého jako přízvuku. Řekni třeba, co je tuto? Cože mám říct? Tak to není Plzeň. Ale jako seš blízko. Fakt, tak nějaký... je to na západ. Je to na západ, tak tam jsou nějaký Karlovy Vary nebo něco jako... No, ještě chep, víc. Chep, ještě, tohle, fakt, to super, vidíš no, to. Tak ty jsi skoro všechno tam bylo. No, vidíš, jaký jsem jeho fanoušek. 4,5. Já jsem pod undergroundu v tréninkové ulitě a...
Jdem se na to podívat. Takže, Dané, jakýmu sportu se Vašek věnuje? Lehká otázka na úvod. On začínal vlastně tou jímu kámošovi chodit na Thai box, takže jestli chodí cvičit a tak jako. Jo. Tak dobrý, hele, nula tam nebude, dobrý, je to dobrý, jdeme dál, už to bude jenom horší teďka ty otázky. Vašek má hodně sourozenců. Mm-hmm. Kolik? To nevím ani já, to nevím, ale tři. Čemu? Nějakou toleranci tam dejme. Tři, řekněme. No to se ještě hodně teda jako území. A jako přímek, jako brácha segra nebo obecně? No brácha segra je sourozenec většinou, takže brácha nebo segra. A jakože jestli z jedný mámy nebo z několika, viď? Jako. Tak je to od táty všechno. Ty vole, hodně, tak šest. No, jo, jo. Šest? Šest nebo sedm, no to se neví právě. S tolerancí plus jedna je to v pohodě, takže dobrý, druhý bod, super, Dané. Jak se jmenovala Vašková první kapela? Já to bych i věděl, ale jako ale to je neví. Takový to, co... Že to někde je v nějakém šuplíku no, zaprášeným no, a pak jasně. On to řekne a to řekne, jo, teď vlastně. To je takový to, co jako nevyhrabu to. Vašku? Dolores Klan asi. Vašek má i svoji přezdívku. Proč se mu říká Noid? Kde to vzniklo? To taky víš jenom ty. Nevím ani já. Ty jako to nevíš ty. Neví, ne, to... neví. Tak to bylo někde, jako je to dlouho už. No, je to tak od té doby. Je to s tebou ale zpět jako fakt dlouho. Doloresu, no. No, no. Ale to jako, já jsem říkal několik různých verzí, jo. Když jsme byli právě ty Dolores Klan, jsme měli tu drsnou kapelu, tak jsem říkal, že to je jako no ID, jako že bez identity, abych se mohl hrát po ulicích. No, tak to je dobrý. Já to jsem zařek keci, ale jako, že ono to jako vzniklo, mě říkali Véna, Vénoide, a pak se psalo V, pomlčka Noide, a pak jsem to V dal pryč a zbylo Noide zbylo. Jasný. Dětský prostě. Tak to budeme vědět, ale teďka zase, že? No. Dobrý, a poslední, Vašek i skládá hudbu, vedle toho, že zpívá. K jaký pohádce známý, český, aktuální, vánoční... Aktuální tvé, jo? No, ty nemáš děti, máš? Jo, no. No, mám nevlastní, vlastně mám přítelkyně s dětskem, no, tak to bys ale... možná. Letos byla tak dvojka. Na Pokémony, takže jestli jsme skládal Pokémony. Ale kdyby dělal Pokémony, byl bych na tom Pokémony, tak ty vole, tak... Letos byla ta dvojka, že jo, ten druhý díl. Letos byla dvojka, ne? Letos byla dvojka, jo. Vánoční pohádka. Byla přímo vánoční pohádka na české televizi. Na český, jo. Aha, hlavní no, letos vyšly ty asi tři totiž, vole. Tak nějakou zkus typ, no. Ta princezna, vole, prokletá, ty vole, vyšla. To byl druhý díl, vlastně. Anděl Páně, druhý díl byl, ty vole, to bylo už loni, Anděl Páně, asi. A... Ale jsi hodně v ulici, Anděl Páně byl tak jako už to už je... Je to takový, taková desítečka. Desítečka tam je jako... Ale dočkej, pokračování ne, ještě bylo. No, nevější. To už bylo taky... To je takhle dlouho, je takhle, no, to fakt letí. Jako letos vyšlo, to bylo v kinech, ale to nebylo určitě ono, jo. To, no to bylo. To byla ta princezna zakletá, vole, v čase. Ne, to, ne, tak to bylo konkurenční. No. Prostě dělá se zbytečně moc pohádek, no to jsme taky tak... Tyhle moje ty český pohádky mě se nelíbí, od nějaký určitý doby už je to taková komerce, ale to není tak hezký, co dřív, tak já to nesleduju prostě. Ale poradím ti, hrál tam jakoby kolega sportovec, který dělal judo, Ondra Vetchý, že jo, takže to je jako takovej člověk, který má bojovým sportům blízko. A to byl to druhý díl nebo jedno? Byl to druhý díl, ano. Ale Vetchý hrál i v tom Mamánek, tyhle, princ Mamánek. To taky, no. To bylo taky na Vánoce, takže těch pohádek vyšlo na dnes prostě. Ale přehled máš, jakože máš všechny názvy. Všechny pohádky, jako kromě tý naší, akorát. Byla to Pekelná bambitka 2. To je strašný název. Tajemství staré bambitky. Tajemství staré bambitky 2. To není bambitka. To si myslím. Ne, ale to už bylo vymyšlený, jsem do toho nastoupil. Super, takže máme kvíz hotový. Vašek vyhrál na plný čáře. Gratulujeme. Cena není žádná, budeme pokračovat dál. Prostě. Jo, je to v pohodě. Cena je to, že tady můžu být s vámi, že? Přesně tak, děkujeme. Pojďme na ten sport. Dané, ty jsi začínal samozřejmě v Chebu. Jaký byly ty začátky? Proč vlastně ses jako rozhodl pro bojové umění? Tyjo, tak mě to bavilo, jsem to obdivoval v té, koukal jsem na tu starou K1, na ty zápasy a byl jsem takový, já jsem moc nevyrost, já jsem vytáhl až třeba v 18, jsem fakt jako vytáhl a byl jsem takový menší, obtloušlej, brejlatej a ne, že by si mě jako někdo podával, ale nebyl jsem úplně nějaký jako takový to vůdčí dítě prostě v partě a tady to, takže, ale ten sport se mi líbil obecně, nebylo by to, že bych chtěl někoho mlátit, nebo si na mě někdo dovoloval, já jsem si řekl, ty začnu chodit tady na bojový sport, to ne, ale vím, že to kousek od baráku to bylo vlastně, jo. Měl jsem to fakt kousíček a začal jsem tam chodit, začal mě to bavit, jako, že fakt sportovně, že jsem si pouštěl prostě doma ty videa, ty tréninky a tady ty věci. Ale jak dělal si přímo, pardon, jako postoj se začal klasický thai box, ale samozřejmě to v malém městě prostě, to je zajímavý, to byl druhý nejstarší vlastně gym, co vznikl v Čechách. Jo? První byl Hanuman Gym a Odchovanec vlastně od toho Petra Macháčka tenkrát si v Chebu otevřel, Mekong Gym se to jmenovalo a to byl druhý vlastně vůbec druhý gym, který začal v Chebu a v Aši fungovat v České republice. A máme tady vlastně ještě jedno video, který bych vám chtěl ukázat a to je příběh našeho kamaráda, kluka,
mladýho pořád kluka, který to nemá ve svém životě vůbec lehký a mě právě zajímala tvoje dané reakce. Půjdeme se na to podívat teďka. Nahoře si to můžeš pustit, tam je tam play hezky. Jsi děláš prdel. V gymu máme jednoho chlapa, člověka, nebo já nevím, jestli to vůbec člověk, podle mě ne, podle mě je to svině přivlčená z člověka. Jmenuje se Dan a každý den jsem terčem šikany, se dá říct. Něco vlezu do gymu, už mi nadává, zkouší na mě různé gejské scénky, ošahávání a tak ani nemluvím. Jelikož je i velký, tak se nemůžu bránit samozřejmě, kdybych chtěl. A je to hlavně prostě už moc. Věci mi schovává, jí mi moje jídlo, do kafe mi dává sůl, vypije mi moje pití, nabízí mi sladkosti, které nenávidím, plus ty energy drinky, které úplně nesnáším. Už prostě nevím, co dál. Přemýšlel, že přestanu chodit do našeho gymu, ale prostě mám to rád, ten sport, a zkouším to zkousnout. Kolikrát lezu i oknem ze šatny, aby mě ho nepotkal, budu odcházet. Protože to opravdu nestojí. Kolikrát kolem něj projdu a on mi strhne kalhoty jen tak a směje se mi. Prostě je toho moc už na mě. Ty vole, to je vonec. Řekl bych, že je to prostě chudáku, šikana. Sexuální šikana. Takže, kdybyste mi nějak mohli pomoct, byl bych moc rád. A jestli tady to Dan uvidí, tak Dané, měl jsem tě rád, ale já už dál nemůžu s tebou. Takový predátor, jo. Dané, seš predátor. Jako tak... Blbě, že to je pravda, jako z hodně části je to pravda, ale on to vyvolává teda, tenhle člověk ve mně. Samozřejmě byl to takový žrtíček na tebe. Ale si můžu mnozí poznali Michala Konráda, kterýho zdravíme, tvýho parťáka z Gorilla Gymu. Jste velký kamarádi, udělali jsme to proto, že přesně ty vaše pranky a žertíky a tady ta šikana, ke který se teďka dostaneme, je už známa na vašich sociálních sítích. Ještě si můžu... Ale je to pravda teda, jo? Nebo jak to je? No tohle, co říkal všechno s tím slíkáním, tak to je pravda, ale on to je vyžádaný. Že je to vyžádaný, jasně. Jo? Ale máme tam vynikajícího talenta, Mára Košťák, se jmenuje, ale on bohužel moc nevyrost, prostě on je takhle velký asi. A tam jako ne z mý strany, ale tam zase z Konrádovo strany, to je pravda. Takže on až to uvidí, tak si myslím, že jakože to je přesně, co on říká, tak to sedí jako na ně dva, jo. Že tady ten chudák, on přijede ve Fabi, on se mu směje, že má autíčko z kolotočů, prostě bere mu věci, jídlo. Že žaluješ teďka vlastně. Teďka žaluju. toho Máry Košťáka je mi líto, že? Já jsem tady chtěl přesně jako dát pod kameru prostě transparentní účet, kde můžete přispívat na Michala, který jako nás úplně žádá se slzama v očích obou. Ne, to je. Není to potřeba. To je jeho prostě skrytá Je to dobrý, když přijdeš do práce vlastně, takže to trénování lidí je naše práce, vysává tě to vlastně psychicky hodně. Jo, pak mít tam toho kámoše prostě, skrýš to pinkáš. Přesně, a my se tam od rána smějeme prostě, takže je to dobrý, víš co, chceš přijít do práce, kde se prostě od rána směješ, i když jsou to úplný jako hrozný věci a hrozný humor pro někoho, jo, až jako špatný nebo černý, třeba dá se říct, kdyby to my... Ale jako tohle z toho kamarádství mezi dvěma klukama, mezi dvěma v buzovkách, prostě bráchama, to je něco, co vlastně jako pokud to neznáš, tak to nevysvětlíš. Ale ono je takový, že to ta šikana fakt jako by není, že jo? Ale ono to, co je na tom Instagramu, tak je jenom jako taková jako třešnička, ale ono tam je pak to, co říká, tak tam hodně je. Ale myslím, že my jsme takový, že jako nás to baví, je to naše zábava a děláme si to tam mezi sebou, ale neděláme z toho nějaký prostě, neděláme si z toho reelska prostě na TikTok, jako by, víš, jako, že samozřejmě občas tam někdo něco pustí nebo to natočí toho druhýho, že jo, že on to o tom neví, ale neděláme to cíleně, to prostě z nás, tady ty hovadiny, co my tam děláme, to z nás prostě vypluje. Že? Pro ty, co nemá Instagram, pod nějakou takovouhle... To tam furt jenom přesně říkáme, tam furt tancujeme, prostě stříkáme se, jako chodíme tam nahatý, když tam nikdo není třeba. Se bžunda. Chodíme tam nahatý, když tam nikdo není, no. Ty energiťáky, to taky pravda, to si prostě krademe si věci navzájem, no. Jsme zloději takový malý, jako prostě. Sranda musí být, pojďme na tu vážnou notu. Zpátky ty šikaně, ty jsi vlastně začínal, nebo byl tam ten původ toho, proč jsi šel na bojový umění kvůli šikaně. Jasně. Jak se to stalo, co se dělo, nebo proč jsi vlastně tohle potřeboval?
Tak já jsem byl z takové rodiny, že jo, muzikantský, kdy jsme vystupovali prostě po těch školách a takže ty kluci prostě, který byli silnější než já, tak mě tam viděli, jak tam tajtrlikuju v nějakým kroji s nějakým vozembůchem a samozřejmě mi to potom dávali sežrat, takže fakt, když mi bylo nějakých 11, tak mě jako dost řezali a samozřejmě jsem to nechtěl, že jo, takže jsem začal chodit na nějakou sebeobranu první a postupně tam bylo nějaký karate a judo a takovýhle a chtěl jsem se z toho dostat, protože to bylo fakt jako z pozice toho šikanovaného je to fakt hrozný, jo, protože prostě to ti úplně srazí sebevědomí a nemůžeš potom vůbec nic, bojíš se prostě chodit jako ven, bojíš se těch kluků, no nicméně podařilo se mi to otočit prostě, no, že tou sebeobranou jsem získal nějaký sebevědomí, něco jsem se naučil a pak jsem těm klukům jako postupně prostě tu hukul zpátky a už byl klid teda. A byl klid, jo. No. Ale... A sport ti zůstal, vydržel tě vlastně jo, dlouho. Jo, zůstal do dneška, já jsem vždycky miloval toho Vandameho, že jo, a prostě jsem potom jako začal fungovat takhle na té bázi toho, že jsem dokázal sám sebe ochránit. A potom třeba případně i na škole dál, když někdo šikanoval někoho slabšího, tak se mi to vlastně jako líbilo, že jsem mohl pomoct tomu slabšímu. A jak to máš dneska s tréninkama? Kolikrát týdně trénuješ? Teď je to úplně traplý. Já jsem před třeba rokama si utrh rabina na zahradě, když jsem zdvihal nějakou velkou činku a tady to strašně jako bolelo. Já nevím, jestli to někdo měl. To prostě neuděláš jako kromě přímého úderu žádný hák, jako zvedák, sporek už to nejde. Takže snažil jsem se ho přecvičit, tím pádem ty tréninky hrozně spadly. A teď teda vůbec nechodím, no. Pojďme teď konkrétně na tu hudbu. Dané, ty jsi říkal, že všechno možný posloucháš. Máš tam nějakou ale speciální jakoby hudební úchylku, co by do tebe třeba nikdo neřekl, že je na tvém playlistu nějaký Spice Girls nebo Valda Matuška nebo nějaká dechovka? Ty vole, Spice Girls, jako ještě to bude dobrý, jak se taky pustím, že jo? Ale... Tyjo, nevím, o Vánocích jsem si pouštěl Neckáře třeba v GIMu, jako když jsme tam lapovali, jo. Vánoční, vy, tady to. Atmoška hezky na ledě, jasný. Šmouly třeba. Šmouly. To chápu, že když hrajete vlastně tyhle ty písničky, že potom se dějou ty věci, co nám no, tady Michal nahrával. Tím to začíná, že jo, to si pustíš k nějakýmu. Navodíš jako, atmosféru navodíš hezky, jo. Navodíš atmosféru a pak se to zvrtne, jako no, v nějaký nahej grappling třeba. Nebo tak něco. Ale je to tak, jako samozřejmě poslouchám Téza, že jo, na který jsem nastupoval, poslouchám nějaký americký rap, jo, Coolia mám rád a tak, jako. Dané, viděl jsi Vaška zpívat naživo někdy? Byl jsi na nějakým jeho muzikálu, nebo? Ty, já si myslím, že určitě, ale nevybavuju si kde. No, tak my teďka pro tebe vlastně máme takový malý dáreček, protože máš tady jako lístek do první řady na aktuální Vaškův koncert, který začíná právě teď. Jo. A zároveň si otestujeme, jak vlastně, jaký máš přehled v českých interpretech mezi v rámci jako hudební scény. Vašku, zkus nám tam poslat nějakou písničku. Cizí jako. No, českou. Počkej, aha. Jo, podle nějakého interpreta. Jestli tam pozná interpreta. Jestli pozná interpreta. Hele, si poznáš, schovám. Před týdnem kvůli jedné mademazel. Korn. No to je výborně. Hezky. Výborně. Ten je dobrý zrovna. Otoč si křeslo, počkej na Vaška, hele, popcorn budu nesem, ne? Hele, tak tohle to nebojí za honorář, tyhle, tohle ta část, tyhle, co jsem to zpíval. Ještě nějakou? Chceš ještě pojďme. Nějakou ženskou. Počkej. Sraž nás na kolena! Výruška s náma nic neudělá, come on! Tyve, to samozřejmě vím, ale já nevím to jméno. To bys mohl vědět to jméno. To bys mohl vědět, myslím, to jméno. Koukáš na ně docela často. Ty víš, to budeš ty, ne, vole? Ne, to budeš ty. To budeš ty, no. Nevím. Dobrý, jo, super. Já jsem debil, vole, já jsem hrál u nich ve videoklipu, jenom, škvor. Škvor. S dvojitým V, že jo, no. Jasně. To je zajímavé, tam jsem hrál, to bylo zajímavý. Tak to je výborný. Tak. Takže škvor. Škvor. V Oktagonu aktuálně probíhá samozřejmě projekt Tip Sport Game Changer, kde hlavní výhrou pro jednoho bojovníka, který dojde tou pyramidou až na samotný vrchol, je 300 000 eur. Což je pěkná částka, to nějakých okolo 7 milionů korun, že jo? Pokud se nepletu. Co byste s takovouhle částkou, pánové, dělali v rámci investování? Kam byste vlastně všude možně tady těch 300 000 eur dokázali dát, aby se co nejlépe, řekněme, v horizontu 5 let
dokázali co nejlépe zhodnotit. To bude rychlejší, já bych koupil prostě nějaký zase pozemek určitě. Koupit pozemek. Koupit pozemek nebo nějakou chalupu, protože to zároveň pro mě je i koníček to opravovat ty věci, takže já bych to bral tím směrem. Dá. Ale nechám si poradit teďko bude na zajímavé. Ne, já neradím, protože zajímavé to radit se pozor, to je to spoustu taky těch youtuberů, neví, to se nesmí ani radit, jo, to je prostě zákonný. Ty, to musíš jenom říct, že to vlastně není jako finanční rada. Nemáš vysoký školy na tohle, tak nesmíš, tak nesmíš, ale jak se říká, prachy dělají prachy a čím máš víc peněz, tím už je to jednodušší a tím si můžeš dovolit být i jako jistější a konzervativnější, jo? Protože prostě, když vyhraješ 300 tisíc euro a v dnešní době to hodíš na spořák prostě, tak ti to dělá fakt jako, tak ti to dělá, nevím, měsíčně plácnu 40 tisíc třeba teďka, jo? Nebo 30 tisíc měsíčně ti to dělá rentu jako za nic, bezpečně, jo? Umíš v tom chodit, no, takže po kariéře nějaká talk show v financích, ne? Pašku, ty ale máš jiný koníček, taky velice sexy koníček, a to je lítání kolem zahrady, baráku. No, to je slyšel jsem o tobě, že to jsi řekne. Že jsi takový jako borec. Že si dokážeš všechno postavit sám. Hele, no. Plot, terasu, stěny, všechno. Kutil. No, jsem takový kutil. No. Bylo to taky jako vlastně za covidu, že jo, kdy se nedalo nic sehnat, žádný prostě řemeslníci, všichni byli zavřený, všichni se báli, tak jsem si začal stavět ty věci sám. Jako v dnešní době je perfektní, že napíšeš na YouTube, jak postavit zeď, aby nespadla, a on ti to prostě vyjede nějaký návod. Ale YouTube je studnice všeho vidění světa. Jako. A jde o to prostě se nebát jako v těch věcech. Jo. To znamená, že já jsem měl třeba, začal to dělat, jsem měl takovou stěnu, prostě, že jsem věděl, že za ní je další místnost, tak jsem si říkal, tak rozdělím to studio, si prodloužím, musíš se zdravě nasrat, vzít prostě motorovou pilu a udělat díru do té stěny. Pak už to musíš dodělat, že jo. To. Tak já jsem začal, jako vždycky, nikdy jsem nevěděl, jak to dopadne, ale prostě ten první krok byl důležitý a pak už to nějak zpytlikuješ. To jak to máš s tou zručností, protože Vašek tady rukama postaví celý barák. Ne, já se jako možná zručnej jsem, ale radši bych asi někomu zaplatil. A třeba já obdivuju toho, já obdivuju toho trenéra Vaškovo, toho kamaráda mého Lukio Fukio, ten si vlastně de facto s kámošma postavil barák sám. Tak? Prostě ukazoval mi, kolik vlastně ušetřil na ty zateplený podlaze, že si to dělali sami a tak, takže já tohle obdivuju, ale sám jsem takový, že bych si radši si nasaju byt s terasou v Praze prostě nebo někde na kraji, než se starat o barák, jo. Ale nevím, až budu starší, třeba to bude jinak. Teďka mám ten životní cyklus takový, že já přejdu domů a nechci nic dělat prostě. To je jasný. To nemáš čas vůbec, na to musíš mít trošku jako... Přesně, musí je to bavit a musíš být na to uvolněný, jo, takže takhle. No, tak Dane, trošku mě mrzí, že jsi odpověděl takhle, protože my si teď v jedný poslední challenge na závěr ještě vyzkoušíme vaši zručnost. Máme tady totiž pro vás připravený kluci dva stolečky, pro každýho jeden od známý nejmenovaný firmy, za který určitě leda z kdo už nějaký nábytek doma skládal. No a zkusíme to na čas, kdo to bude mít rychlejc, jestli se ukáže teda, jak moc je to tvůj skill a jak moc je to jenom chvástání a to, jestli, Dane, ty se třeba podhodnocuješ, ne? Takže my půjdeme za malou chvilku na challenge. Ale tenhle ten rozhovor na gauči, kde to máme takhle krásně sestavený, je u konce. Dan Škvor, bojovní oktagonu, Dane, díky, že jste tady byl s námi. Děkuju. A hvězdný host Vašek Neudbarta. Vašku, díky tobě. Taky děkuju, díky. A my jdeme na challenge. Tři, dva, jedna, teď! Budu okukovat. Tyhle těch závitů je tady víc, tyhle, a nedej tam ten malej, tyhle, jo? Já to vidím. Vojně prdel. Já udělám asi jiný tvár trochu. Tyhle, to jsem dobo, jsem do... Ne, neposledal. Já jsem asi zasral tohle. Určitě. Ty máš jako kokot, ty vole. Ten jsem ztratil strašně, teď tě můžeš úplně dostat. Stejně, kamaráde. Hele, nejsem. Čeká nás, hele, jeden poslední šroub. No, já ho tady nemám, ale. To nevadí. No, tak asi jo. A sakra. Ty mám, porazil jsem Škvora. Bylo to vo vteřinku.
sportovec, před pár lety si vyřadil úplně alkohol, úplně cigára, klobouk dolů. Děkuju. Co tě k tomu vedlo? Ale bylo to jedno z nejlepších rozhodnutí v mém životě. To není jako, že jsem jako investor, jako že vyloženě, že bych vyhledával nějaké příležitosti, ale samozřejmě každý ten člověk, jak umělec, tak bojovník, musí trošku myslet do budoucna.